streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás opět u hry 7 Days to Die Alpha 20 v sérii nazvané Pub Life, život v hospodě, a já si tady stavím svou novou hospodu, mám za sebou první noc na staveništi, která proběhla, dejme tomu, v klidu, nic extra, jeden medvěd, no bože, ustřílel jsem ho, pár zombíků, jinak celkem klídek. Tak, no já vidíte, mám teda kostru, ty vado, no je to takových 400 kostek jsem tady udal, ty vado, bylo mi tady pár kousků, pár cobblestoneů. Já teď přeruším stavbu, koukám, mi chybí sloupek. Tak, no jinak takhle by to zhruba začínalo vypadat, ten spodek, že jo, tady kulatý sliloupy jsem hezky udělal. Tady to by byl vlastně nější kostra, tady by zhruba vlastně tady bude pevná zem, ještě všude, jak je ten sloupek, tady nad tím všude okolo bude ten ochoz, že jo, jako to bylo tam, tady už vidíte vlastně naznačený. A tady bude teda nějak ta děura, který zombíci budou padat, když se naběhnou o Blood Moonu, a z který teda povede rampa někam, nevím, někam na nějakou stranu, kde budu mít prostě bojovou část, nějakou rampu, no doufám, to bude nějak fungovat, musíme to vyzkoumat, vymyslet, uvidíme. Tak, no, každopádně to teda vidíte, musím tady vykopat děuru, samozřejmě na ten, a což by teda lopatou bylo asi na týden. Já děkuju Gagugonatpovi, že mi dal tip, potom i Killovi vlastně, že bych si mohl zajet do Wastelandu a najít si tam třeba ideálně Augur, že mě se třeba ve streamu povedlo si najít Augur, tam docela nějaký odměně, myslím, po lootu. Po případě třeba v autě by se klidně tam ve Wastelandu dal najít, takže já tady asi musel jsem udělat další Česku, víte, zabil jsem teda zabil jsem tady vlka, teda zabil jsem tady medvěda, takže mám tady spousta masa. Tady zase teda všechno vyházím.
co tady tohle si vezme, já si vezmu v Range, vyjedeme teda teď do toho Wastelandu, který by neměl být úplně daleko, aspoň se tady podíváme, tady mám teda označený střed mapy, no přímo, skoro uprostřed mapy jsme zrovna, že ještě docela dobrá výhodná poloha, tak no já se tam vydám, a nemám motorku, tamhle, počká, jsem si chtěl vzít, jestli jsem si vzal, já jsem teda vlastně ani neřekl, že jsem vlastně z toho domova, z toho našeho bývalého, tý naší hospody si samozřejmě nevzal všechno, ještě vůbec se mi to nevešlo, že jo, takže jsem ještě určitě párka vydám pro ty věci. Minimálně teda 14. jde na Blood Moon, jak jsem říkal, tam strávím ještě jedno na té rampě, protože tady určitě nebude nic připraveného. Já jsem motorky všechno vyházel, prakticky, jo. Já si zajdu do té benzínky, protože já chci si vzít bombony na rozebírání aut. Když už je budu teda vybírat do toho Wastelandu, že bych si rovnou rozebíral na party a tak ty auta na Béňo, že jo, když už bych měl ten Augura, bych ho nějak uživil, přímo do česky, super. Takže myslím, že mám někde tady u sebe ty bombony, ale 100% si jistý nejsem, že, myslím, že ty bombony různý jsem si přivez s sebou. Jo, moment, já jsem vlastně v noci, abyste na to dobře viděli, když tak na to video. Tak jsem měl světlost, takže to vrátím do normálu. Ty nedostanu se tam nějak, ty nedostanu. Nějak jednodušejc. Jsem si vymyslel místo, ty. Já myslím, že už další noc bychom mohli bydlet nahoře, protože až naštíme ten... Na té naší nový hospodě bychom mohli bydlet, takhle jsem chtěl říct další noc, protože až naštívíme ten Wasteland, možná udělám nějaký úkol s jedničkou, tady jeden od tradera a pojedeme... A pojedu asi dál stavět, ať opravdu dostanu ten vršek, abych se mohl prostě usadit nějak základně. Chci mít hotovej na tuhle noc, takže jedem. Jedem, se nám udělalo parádní počasí, samozřejmě. Jak jinak, počkej, takže já když chci jet do Wastelandu, tak se třeba po té silnici prostě doprava a jsme tam. No samozřejmě, mám své zkušenosti ze streamu a tak s Wastelandem a s úkolama v něm. Takže ty opravdu do centra, někam do centra jaký velkoměsta, to je opravdu smrt, takže opravdu bych spíš chtěl tak ne do města, jen po okraji, takhle po silnici se držet, ono, I to rozbude, tyve, doufám, že to i přežiju, tyve. Ptáci, medvědi, psi, hnusní zombíci, prostě zlo, no a prosím, a je to tady. Počkej, kde to auto, tady, kam jdu? Tak pojď. Augura, jdem domů. To byla asi opravdu bomba. A co jsem pták, ty, jako nejsem zraněný, mu by teoreticky... Neměl zaútočit, dokud nejsem zraněný, no, ale tam už jde zombík. Dobře, já se vezmu ty bombony, začnem rozebírat, hledat. No, to jsem rozhodně nechtěl si vzít. No, dobře, už to mám v ruce. Nic, jo, ty vole. Přesně, ty vole, to totiž, jak to tam, na, ty pachnu, to tam zdaleka. Ty vole, tyček nemá chvíli klid. Dobrý, mrtvola, super, jedem.
Tak, viděli jste sami, nepřežil jsem nakonec, ty vole, kde jsem vzal ten medvěd. On byl furt daleko, asi se nějakým je rozeběh, já jsem to neviděl, já nic nemám, můžu si vzít náboje. No asi se tam budu muset vydat, teda, zachránit, co se dá, no, jsem si asi kufříček na léčení. Ty vole, no tak, to jsem nečekal teda, že tam takhle zemřu, to teda ne, no, jinak jo, do té doby jsem nenašel opravdu nic zajímavého, žádný augur, to je prakticky nic cenýho, kvůli čemu jsem tam měl líst, takže, no, kde ten východ, takže, ty úplně stejný den, než jsem chtěl dneska strávit, ty. Já jsem si nevzal kolo. No jako ty vole, tady už začínal, tady byl asi trader, já jsem chtěl právě tady ještě obě ty auta, už to ukončit, no, tady jsem umřel, no, a tady podle mě bude trader, jako ten okruh. No byl to boj, no nic, budu se tam muset vydat, kolo mám, ty vole, to nevím, jestli mi vytrhlo, ty vole, pěšky, ty vole, do tohle bajou, jestli potkám medvěda, jak jsem, víte kde. Víte kde. Tak přátelé, jisté, nepovedla se první záchrana, přišel jsem o další baťužek, o další věci. Ty vole, ty medvědi, já jsem věděl, že jsem nemám líst do toho biomu, to se nedá, jak to jednou umřete, ty vole, tak ty vole. No vzal jsem si tuhle bouchačku, mám do nějaký náboje, ale nevím, ty vole. Chci se notá ten baťužek, dostat se, no je tam ten medvěd, přijde na tom místě, do pytle, já jsem chtěl, myslet, tam nevyskočil, a vidím, že to je úplně schodový, že tam se na mnou dostane. Ty vole, tak tohle musím nějak využít nahoru. Ty vole, to je situace. Já jsem věděl, jak se jednou zapikoluju, že... Už je tady, ty vole. Nedělej, že schodí. Dobrý, fuj, tady byl. No tak, sorry medvěde, ale po druhý už ne. Než kvůli po třetí, ty vole, jestli ty vole, nebyl ty. Umři ty vole. Ale určitě, že já tu střelu přilákám dalších 50 zvířat na mě, tak možná. Nějaký ptáka, ne určitě. Nic jo. Tam se něco hýbalo, bylo to pes. Dobře. Já nevím, jestli mám, ty jestli ho chci porcovat toho medvěda, ty vole. Jako je to masa, já jsem to sbíral do teďka, no, ale ty já se mi vyprdnu, jdeme. Fuj, tady byl ty. Baťoch. Jo, to byl ten plížil. Bouchl, ty, já jsem prošel okolo mě, já jsem se nevšiml. Díky. Jo, tady se válí kus další. Dobře, jdeme na silnici. A jdeme, já už teď ale nejhorší, že já vůbec někde je baťoch. Někde u motorky, to je jasný, no. Druhej, tak tebe dál, no, doufám, že nepotká dalšího medvěda. Další média. Výborně. Ty jo, ještě jsem občas viděl. Ty oni fakt vidí úplně z dálky ty zvířata teď a všechno. Jak máte ten feral sense, tak je to peklo v tom webbiomu. Který je sám o sobě peklo. Ty vole, ještě jsem zahlí tohle, jsem uteču před ní. Už viděl, jak se rozeběh, že jde na mnou. Ty koky, to je síla. No mám 300, 400 metrů baťušku dalšímu. Je to boj. Že jsem tyhle tady v tom fofru nešláp na minu. Tak blíže se k baťušku, no jo, pes. Stechní čokoláda. Zatím ty vole, jde to, zatím potkal se do medvěda tamhle někde vzadu, ten si měl štěstí nevšim. Dobře, vezmu to maso teda rychle. Měl takový obavy ty vole, že ty vole, blob, super. Tam bude ten pták, super, ten medvěd se mě zabil. No samozřejmě tam stojí přímo u toho baťohu, ty vole, ten pták, ten na mě zaútočí, to je nejhorší. Jsem zraněný, ty vole, tamhle ten blob po mě bude flusat, bude to jenom horší a horší, musím rychle. Nebo aspoň ty vole zabít, ty vole, to je neotravuj. No tak konec, tady ten nemá moc hitpointu, jenom to flusání, jo, je hnusný. Ten pták blbej. Co ten medvěd, ty on se blíží, ho mě uvidí a ty vole. Tak já asi budu muset zabít zase nějak, ale s tím ptákem a hlavou, ty vole, nevím.
pytle, kam si vlezu, ten nic není zrovna vysokýho, tady možná. To jsem pták, ale ty vole. Nevím, jestli ho obejdu toho medvěda nějak. Nebo jestli ho mám prostě zlikvidovat. Když, no ty vole, no ne, on se obrátí ale zpátky, to je panchard. Já tě sleduju, já tě stále sleduju. Co s tím? Situace. No, půjdu se tady nahoru a zabít ho tady, no, protože... Prostě... Tyhle, ten pták, ty nejhorší chvíli zautočí, já se ji připravím. Já bych ho sem potřeboval nějak nalákat ideálně. Tkaž, stihnu to vyskákat nahoru, než sem doběhne. Medio! Jo, dostal zásah. Dělej. Dobrý, to by šlo. Dobrý, a je tady. Super, tak tebe a jdeme domů. Ty vole, co se dostane, to ne teda. Ne, ty vole, to snad ne. Dělej, umři už. Oh, super, nic, žádný maso, ježiš, nějaká buchta. Nechci nic, bírá mi zim odsaď. Maťoch, že jsi netrápí, pryč. Z tohle biomu. Pán za mnou nikdo, ten pták nevím kam zmizel. Auta tady nechám autama a už ty dalších 100 let sem nepojedu. Pokud nebudu nabušenej. Dělej baťo, doufám to všechno vezmu. Ne jo, ty jo, pryč něco, kámen. Scrap, pryč. Vezmu radši tohle, tohle a tohle, jdeme. Jo motorku. Jo motorku, tady někde přede mnou. Počkej, co jí ustalo? Jo, ten baťoch, ty jo, to musím vydat, nebo to bude mác potom. Tohle, tak, ať to zmizí. Vá, ne na minu. Teď šlápnou na minu, to by mě trefilo. Dobře, ještě si vezmeme naposledy tady toho psíka. Když jsem si ho zasloužil. Tak a jedem. Jedu odsaď. Tak, jedem domů. Už se nikde nestavuju. Rozhodně, už nikdo dostane z motorky tady. A doma to vyházím, no kolik je? Tyve, půl druhý, no já myslel, že tyve, tak nevím, ve 12 půjdem na úkol. 11. Někde bude trader, ne? Podle mě tady taková, nevidím ho tady. Takový to místečko, kde mívá základnu. No, jedu domů, no asi teda vezmu úkol od ty jepem, já by byl jedničko, takže to měl být rychlej, no a pak ještě bude něco stavět samozřejmě večer dál. No, tady je krásný počasí, sluníčko, ty vršejní to tady, ahoj. Rekte, ukaž, můžu to něco koupit. Vrátil jsem se z pekelného biomu, člověče, umřel jsem dneska dvakrát už. Dej mi nějaký úkol, který se uklidním trošku. Zapomněl jsem si, ne, to je štreka. Salon, obchod nějaký, ok, ale já jsem tady. Ne. Já jsem si tady něco vzal na prodej pro tebe, rychle tu čapku jsem opravil, prodáme. Beňo, jedem, ať uděláme ten úkol. Pam, prim, prim. A salonik, jo, nějaký kaš, já tady vyhodím teda. Co nebo třeba tohle. Sedám a jdu k úkolu. No a jsem tady, je to tady Zouin salon teda. OK, dobře, ten znám, nevím teda, jak to vypadá vevnitř nově teď. Dav se sebou táhnu zase. Já musím se o něj postarat trošku nejdřív, pojď lidičky, další panáček. Prýma, potřebuji trošku stáhnout ten postih za smrt. Takže každá hlava useklá se mi hodí, super, přesně tak. Neurval jsem předtím bod, jo, při tom stavění jsem urval, jo, kam bych ho narval. Ještě než někam vlítnem, to bych mohl. Dejme tomu, čeká, jsem chtěl tu zahrádku, pain tolerance, healing factor, no něco, možná teď, když stavím kopu, tak možná. Pá to, že auger nebude, že to asi budu kopat ručně, ten příkop tam, tak to asi se bude hodit, jo, tady to. Jo, musím koukat, jdeme na to, kaž se tam je ta ženská, dobrý, pohoda. Čekaj, jsme na tom se zbraněma. Znova zpět jsem je získal. OK, jdeme dovnitř. Jo, dobrý. Tak nic. Ježiš, co se tam děje? Jo, tam se někdo... Jo, za zrcadlo mají někdo schovaný, aha. Chápu. Pěkně. Tady ten zakukanec. Mě zajímalo, co tam tady dělali v salonu s hlavou, teď ani nemáte vidět ty vlasy.
Proč jste lezli vyjak? Wow. To kuklen si do salonu. Tak, super, co děláme? Hledáme kufry jenom. Super, to mělo být rychlý, doufám. Lepidílko, lepidílko. Ups. Ty, já už jsem se pomalu loučil mimochodem, ty opravdu. S mojí výbavou, že ji tam budu muset, ty, nevím, nechat, nebo já nevím, to Islandu. Že to opravdu, jsem viděl černě poprvý, nebo teda spíš podruhý, jsem umřel tam, ten medvěd. Tak pak už jsem to viděl docela černě. Bangloš. Já jsem ani ukázal, no opravdu jsem tam tyhle nenašel nic pořádného, opravdu ani v tom Wastelandu, tyhle samý alovo, plechovky taky, tyhle, no nic, co by stálo za řeč. Takže opravdu jsem ten výlet vyplatil dnešní, no. Já vím, no musel bych, kdyby chvíli ještě jsem hledal díl, tak jako asi třeba bych ho našel, nebo něco pořádnějšího. A já to je byl čas, už jsem nechtěl trávit ani sekundu. Nebo zbíráme veškerý bordel, koukám, někdo nám tady buší někde. Navrátka, to budou asi naše kůzlátka, pojď, kůzlátko. Káš, no máš pěkný kůzlátka, tak pojď. Čau. Bangloš. Joj, super, no, ale já nechci to těžký, já chci lehký. Já chci lehký brnění, jaj, tři smrti, bože můj. Takže tohle asi dopravíme. Ale skrepnem, to už myslím mám, že jo, to můžeme vyhodit. Hřebíky dobře, schováme zatím, kdybych chtěl nějaký box rovnou, z tohle bych, kdybych měl kámen, mohl dělat cobblestone, ale prdno, já budu muset tyhle v noci snad tyhle těžit chvíli nějaký kámen, abych si nadělal tyhle cobblestone, protože ten mizí opravdu těch kostek. Tak, no, tak jako moc jsme toho věru nenašli zatím tady, opravdu, super, jdeme dál. Tady do té kukaně asi, ne, jinam to nevede už. Zdá se, tady bude nějaká lumpárna. Kanclíčky nějaký. Nikdo? Máme se nám někdo plíží. Bordel. Tady nikdo? Nikdo v prádelně, nebo co to tady je? Prcek mrňavej. Kufřík, super, máme splníno. Počkej. Kuk. Ale tady něco bude, určitě nejcennější věc, co tady je v celém krámě. Třeba plechovka prázdná, co? No, skleníčka. Nebyl jsem daleko od právě, od pravdy. A ten závěrečný loot bude stát za to, tak je to jedničkej úkol, že, co bych chtěl. Nějaký vojenský armor, tady nepral se, nešil ho tady nikdo, nesušil ho tady nikdo. Nevím, že spousta možného bordelu, ty a ty helmy, no, tři jo dokonce, čekej, čím se to opravuje? Jestli by se to vyplatilo repair kitem, jo, stáně mučí železo teda v tom případě. Tohle zase, hele, tím mám ty šutry, já se nemám hlínu, hele, brejle, ty nevím, jestli mám, tohle můžem vypít. Jeden papír, no ty. Budíš, jdeme. Co je tady? Vydržte, asi se tam mám dostat jinudy, bych řekl, šéfe. Hned tam budu. No, třeba touhle dírou koukám. Bych se tam měl asi dostat. Prim. Já a zahrádku, aby jsme měli chmel, založíme. Zkazná se... Ne, rozbíjeli si mýho masa. Jo, nahoru. Nahoru, na střechu ještě, jo. Dobré. No, tak aspoň, že ty batušky mi dneska házíte za omluvu. Za to, co jste mi provedli v tom Wastelandu. No, když ty, za to mohl všechno medvěd pravda spíš. Čekej, musím nahoru, jo, tudy. Dobře, tak ten cobblestone si pod sebou rovnou seberu. A jdeme hore. Kde mě bude čekat? Hlavně žádný obsa, ty, těch už mám taky dneska plný zuby. Já už jsem se potýkal až. Zkusíme to, no chtěl jsem jít steltem, ale pozděl se. Aspoň na závěr, nikdo, jenom jedna ženská, pravdu, vzletí někde pták nějaký, se mi nějak nelíbí. Jo, aha, tak ne. Já jsem tady přeci jenom víc. Jsem si nevzal pivko, ale to snad zmáknem, už nejsme žádný másla, žádný pivko už nepotřebujeme.
Aha, druhý a mou na řadě, super, prima. Bing. Zase chčije. Teda prší jsem chtěl říct. Kaš. Ještě nohy, pojď, pojď. Nohy nejdou, jo, to je blbý. Tady jste vezbili jenom trup, tak nic. Kaš, tak finish, jo, teda tady máme nějaký bonus pro mě. A můžeme jet k Raiderovi. Tududu, léčivo. Tududu, další léčivo, armor, šeskovej, to nevím, jestli mám nebo ne. Ale koženej bych teda, když už ne vojenský, ujítal aspoň. No. Takže co s tímhle? Každopádně opravím, buď toto oblíknu, prodám a mám šeskový, takže nic. Tohle mám. 1, 9, 2, 4, 1, 9, dobrý scrap. A jak tady nic nevidím. Extra. Super, takže jedu. Čekaj, už nějak dolů šikovně. Co tady vede? No nevím, nechci ještě k tomu, než skam jí zlomenou nohu. Počkej, kde mám? Je předek, sakra, kde mám? A nevidím motorku. Tak a jsme tu, tak si vyzvednu odměnu. Tak co nabízíš za jedničkový úkol, asi žádnou bombu, co si myslím. Hele, mese, nějaký časopis. Jo, dostanu jeden bod zdravotní za každý úder, jo, no beru, dobře, proč ne? Bohužel jsi mi někam spadla, ne? Musím si přečet. Ne, já jsem ti udělal kufříček, jsem udělal místo vlastně. Tak, mám něco na prodej teda. Co jsme urvali, ty party, no klubu dělat nebudu, dobře, prodám, tohle jsme mohli prodat. No, jako nechám si, když bych nějaký nějaké to oblečení vyráběl vojenský, brýle myslím mám. Tady ty, a to je asi jinak teda, jo tohle, jinak všechno a tohle. Máme 15, jo. Já jsem myslím koukal, ne, minule, nebo ne. Co tady máte, pane? Nic nezaujalo, myslím minule. OK, tak jedem domů, nebo domů, zase domů. No, už vlastně můžeme tomu říkat praktický domov. Počkej, já mám motorku na té straně, ale dneska už snad se tam nastěhujeme, nebo ráno nejpozději, už to na vršek udělám. Počkej, tyhle, ta motorka mi najednou, já nevím, zmizel ukazatel, počkej, ještě vezmu do ruky. A znova položím. Tady. Jo, já se můžem přečíst. By to mělo hodit ukazatel, jo, tady ne, ale všem tradera. Jo, dobrý, mám ho tam, super, už ji nestratím. Tak, no, počasí mi přeje rozhodně. Ach jo. To je asi počásko, tak. Říkáš, ty, já tam jestli něco vyházím. Tohle, mám to ještě strašně přeházený, bez toho srovnaný, mám to něco i ve dvou českách bych věřil. Rozházený, tohle všechno můžeme vyházet, potřebuji jíst, dobře, já si tohle. No, už ty, já sem nevejdu. Dobře, já to nechám u sebe zatím. Tak, já nevím, ty, jestli mám jít teď těžit, asi teď půjdu na kámen. Čehlíny bych tady měl jít dost celkem. Na těží, no zatím, jak jsem kopal minule. Nebo ne. Jo, hlínu tam, kamení mám tohle, cobblestone už jenom teda tohle, plus ty nějakých pár sloupků, plus tohle si vezmu. Takže tohle tady můžu se vyházet všechno. Béňo schovám do motorky. Tak, a já si tady půjdu na to kamení, nemám tady ten těžící bombo. No jestli jo, tak jsem mi nechal, když tak vlastně na pumpě. No nic, tak se asi vrhnu. Už teď opravdu na to těžení tady těch kamenů, prostě jak jsem dělal cobblestone a budu dál pokračovat ve stavbě, no. Doufám, že mě tady nepřepadne nějaká horda psí, bo něco horšího po dnešním dnu, výborným ve Wastelandu. Jo, jako byl to dobrý nápad, to jo, jako jsem ho špatně realizoval jenom. No, já vám poděkuju za sledování dnešního dílu, doufám, že se vám líbil. Díl, ježiš, já zase nemám ty staminu. Díl s mojima dvouma smrtíma. Ach jo. A jo, občas, ne vždy se daří, že je to jasný. Tak pokud se vám video líbilo, dejte like, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijdete o to, jak ta naše rozpůtka tady poroste u cesty. A já se budu těšit u dalších videí, no. Doufám, že se udělá pěkně, doufám, že tady noc přežiju. Ty tady nejsou žádný malý kameny, já to už sám pustí tady do toho velkého například. No vidíš, asi budu muset. Tak jo, tak já se tady jdu těžit a v noci, no potom budu pokračovat, až budu mít trošku cobblestone ve stavbě a ráno vám předvedu,
co jsem dál postavil. Tak se mějte fajn a zdraví vás Albi, ahoj.